ač se to zdá neuvěřitelné, stále ještě odolávají. Přečkávají v různých formách, podobách, variantách, systémech a společenstvích. Mnohdy drobní či drobné tvoří sloupy ekologické stability krajiny. Jsou místa, která bereme jako samozřejmost, tak, jako by tu byla od nepaměti. Z pohledu jedné generace je skutečně vznik Boubínské rezervace věcí dávnou. Její ochrana se úředně počítá rokem 1858, kdy kníže Schwarzenberg vyhlásil část boubínských lesů v revíru Zátoň zachráněné. Zvláštní režim však fakticky existuje již od druhé poloviny 40. let minulého století, kdy schwarzenberský lesní taxátor Josef John založil v pralese pod Boubínem výzkumné plochy a tuto část lesa výjmul z plánované těžby. V té době bylo na schwarzenberském panství na Šumavě ještě přes 18 000 hektarů člověkem nepěstovaných a netěžených pralesů. Pamětník o něch časů, básník Šumavy Karel Klostermann, poznamenal. Nikde ve střední, jižní a západní Evropě neexistují tak ohromné souvislé lesní plochy. Rozkládají se tu v přijatelné vzdálenosti, jakoby stejnavé ve tvaru i v zezření, a přece je každá jiná. Josef John, pozdější lesní ředitel Vimperského panství, si uvědomoval, že osud šumavského pralesa se chýlí k závěru, že nebude dlouho trvat a tento svědek dávných časů zcela zmizí. Bude nahrazen pěstovaným lesem. Rozhodl tedy, že než se tak stane, pokusí se ve vybraných částech porostů vyzkoumat zákonitosti vývoje přirozených lesů. Prales leží na jižním úbočí hory Boubína. Dnes zaujímá zbytek Jonova pralesa plochu asi 47 hektarů. Svou tradicí i výzkumnými výsledky je tato lokalita i ve světové odborné literatuře považována za klasickou. Není proto divu, že je Boubínská rezervace jedním z nejcennějších ochranářských objektů na našem území. Pověstným reprezentantem krásy a síly šumavských lesů byl takzvaný král smrků. Uschl v roce 1969 a o rok později se vyvrátil. Ležící torzo však stále dokládá jeho mohutnost. Byl vysoký 56,5 metrů, silný 158 cm. Dorůstají další mohutné smrky. Vyskytují se zde i jedle s tloušťkou přes 1 metr a buky přes 70 cm. Neinformovaného návštěvníka jistě překvapí četné vývraty, množství polomového dříví i stojící souše. Mnohým by se mohlo zdát, že se tak děje nedbalostí lesnického personálu. Opak je však pravdou. Mrtvé stromy či jejich části jsou zde ponechány svému osudu zcela úmyslně.
Důvodem je zachování nepřetržitosti vývojových fází pralesa. Zmlazování, růst, smrt a postupný rozpad zde probíhají v jakémsi nepřerušeném koloběhu od pradávna. Celý proces je provázen mnoha jevy, o které jsou tzv. Hospodářské lesy ochuzeny. Rezervace představuje zbytky původního šumavského lesa v nadmořské výšce od 650 do 1250 metrů. V zastoupení dřevin zde převládají smrk stepilý, buk lesní, jedle bělokorá a javor horský, klen. Tyto tzv. Horské bučiny se na Šumavě zachovaly už jen ostrůvkovitě. Šumava už dávno není pověstným zeleným ostrovem klidu uprostřed civilizované střední Evropy. Síť cest si podmanila i kdysi uzavřené komplexy lesů. Podobné obrazy uvidíme na každém kroku. To se nejdříve vykácí asi 20-metrový pruh lesa, potom se tam pustí 50-tunové buldozery a další moderní příšery. Navezou se tuny a tuny kamenné drtě, většinou nevhodného chemického složení, nastříká asfalt a to je ta druhá stránka naší moderní doby. Vzhledem k tomu, že se z Boubínské rezervace neodstraňuje padlé dříví, roste v tomto údolíčku nad Zátoní velmi mnoho dřevokazných hub, které se významnou měrou podílejí na koloběhu živin v pralese a urychlují rozpad ležících i stojících, mrtvých i umírajících stromů. V pralesních porostech Boubína roste poměrně malý počet humusových druhů hub. Výrazně převládají druhy dřevní. Návštěvníky však i oni překvapí bohatostí forem, tvarů i barev. Snad nejhojnější dřevokaznou houbou u boubínského pralesa je troudnatec kopitovitý, rostoucí především na buku, o kterém je známo, že jej kdysi obyvatelé Šumavy máčením a vytepáváním zpracovávali na materiál podobný semiši, z něhož pak zhotovovali lehké a teplé vesty a čepice. Další zajímavou, z hlediska lidského využití, houbou je zde se vyskytující sklizečka porcelánová, ze které bylo izolováno první původní české antibiotikum. Dejme zase slovo slavnému spisovateli. Ohromné, všude na zemi tlející pahejly vydávají výmluvné svědectví obivší navěky zašlé slávě lesní. Až ty setlí, až vymře rod starých obyvatelů, kdo vzpomene té nádhery a slávy, kdo si představí, jak to tu vypadalo a jak vládly živlové a hmyz, jak se lopotil člověk, aby zničeno bylo nebetyčné sloupoví tohoto velkolepého chrámu přírody. Karel Klostermann alespoň v tomto případě nepředvídal správně. Ony tlející pahyly z trsy hub jsou naopak předzvěstí nového života, základem přírodního cyklu, do kterého pochopitelně patří i člověk. Thank you.
Homo sapiens však dávno vybočil a chová se tak, jako by se ho přírodní zákony nedotýkaly. Právě proto musela být Boubínská rezervace už koncem 60. let oplocena. Právě proto jsou přírodní krásy krášleny tabulkami s nejrůznějšími zákazy a příkazy. I na Boubínce často jede jen proto, že je to módní. Řada návštěvníků často ani netuší, jakým to lesem vlastně procházejí. Přirozený koloběh života a smrti a nerušený vývoj pralesa vede i k velkému obohacení množství hmyzu, jak do počtu druhů, tak i co do velikosti populací jednotlivých druhů. V blízkosti pralesní rezervace je místo známé velkým výskytem mravence lesního. Říká se, že mravenci staví svá mraveniště tam, kde se protínají geopatogenní zóny. Pokud je to pravdou, pak právě zde je pravděpodobně jeden z nejvíce pro člověka nebezpečných bodů. Taková hustota mravenišť se jen tak nevidí. Černé zvěři však tento fakt nevadí. Člověk musí mraveniště před divočáky doslova izolovat. Jenže mravenci se sami postarají. Ochranná síť je velmi rychle rozleptána, mraveniště zůstávají na pospas prasatům i neodpovědným návštěvníkům. Nezodpovědným však může být i ten, v jehož povinnostech je péče o les. Jizvy v porostu boubínských lesů nesvědčí o tom, že zde v minulých letech vládl člověk hospodář. To však zřejmě platí obecně. Pohyb a střídání forem života v pralese nepřetržitě pokračuje. Dosáhne-li rozpad ležících kmenů určitého stupně, stane se vlastně podložím pro velký počet rostlin. Ať už vysloveně specializovaných na život na rozpadajícím se dřevě, či druhů méně náročných. Vytváří se tak bohatá společenstva řas, lišejníků, mechorostů, kapraďorostů, plavuní, žijících na tělech bývalých velikánů zdejších lesů. Rostlinná společenstva jsou odrazem konkurenční schopnosti jednotlivých druhů a také stanovištních poměrů. Z druhového složení i z celkového vzhledu lze proto na určitém místě usuzovat i na další podmínky a poměry, například klimatické a podobně. V původních nebo přirozených společenstvech existuje určitá rovnováha, jejíž porušení může mít nedozírné následky, v každém případě však narušení zmíněného koloběhu. V boubínském pralese lze najít i miniaturní stolové hory, na kterých si při pozorné prohlídce všimnete i malého smrkového semenáčku. Toto je mařinka vonná, nenápadná květinka, která vykvétá na mokřadních loukách a v okolí potoků. Přirozená lesní společenstva Šumavy v případě boubínského pralesa, hlavně květnaté bučiny, nejsou zvlášť bohatá počtem druhů v podrostu. Dalším z mokřadních květin je i starček bahení.
a známá Poměnka bajení. Jsou zde i větší plochy 9 cilů lékařského. Můžete objevit hluchavku žlutou, věšenku nachovou, bažanku vytrvalou, kyčelnici 9listou a cibulkonosnou i některé zástupce z vyšších poloh. Každá doba po sobě zanechá památníky. Takhle vypadaly ty švarcenberské. Věřme, že i ty naše plechové, nově s tradičním českým lvem, budou symbolizovat éru rozumu a kvality. Významnou složkou pralesa jsou všechny vodoteče. Potůčky, potoky a také nejrůznější vodní plochy, ke kterým patří i podmáčené lokality. Voda hraje v životě pralesa velmi důležitou roli. Dá se říci, že životně důležitou. Je jedním z limitujících faktorů vzniku i další existence všech klimaxových společenstev Šumavy. Klimaxový znamená soulad společenstva s podmínkami daného místa. Dobrá kvalita povrchové vody je jednou z nejchoulostivějších záležitostí současné doby. I ona je zpětně závislá na životě pralesa, dokonce na stavu podrostu, hutnění, popřípadě erodování půdy a podobně. Hodnota vody je však odvislá i od takzvaných civilizačních faktorů, emisí, kyselých dešťů a dalších škodlivin. Umělé jezírko v Boubínské rezervaci, které kdysi sloužilo k udržování stavu vody při plavení dříví, i umělé vysazení pstruzy v něm mohou být ukazatelem jakosti. Zatím se zdá, že je to dobré. Dalším projevem stále nedoceňovaného významu pralesa je druhová pestrost teplokrevných živočichů v něm. Nejnápadnější z nich jsou ptáci. Síc rousný na nás vykoukl z dutiny takzvaného doupného stromu, kterých je v rezervaci velké množství. Vír velký, v tomto případě i s mládětem, je dalším reprezentantem svého záhadného druhu i přibližně dalších 50 druhů ptáků. K těm nejběžnějším patří různé druhy síkor, hojný je datel černý a také jinde vzácný datlík tříprstý. Vyskytuje se zde i velmi vzácný lejsek malý. Jiným představitelem ptačí rodiny je puštík obecný, který na nás ospalem žoural z houštiny větví. Šumavský podzim, a tedy i ten v okolí Boubína, je ve znamení mlh. Jenže v době začínajících mrazíků a za jasných slunečních dnů lze velmi lehce poznat, že se nejedná jen o tyto takzvané horizontální srážky. Problémem současnosti, a to opět nejen šumavským, jsou vedle dálkových emisí i drobné průmyslové podniky, jejich kotelny a také lokální topení. Nekvalitní topivo produkuje hutný dým
a ten ve spojení se vzdušnou vlhkostí hustou mlhu, kterou lze asi spíše považovat za smog. Takhle vypadá mrazivý sluneční den ve Volarské kotlině. Kouzlo podzimní nostalgie je tak obohaceno o nový rozměr. Mlhami s velkým obsahem škodlivin. A toto je další z civilizačních faktorů. Velká stáda krav potulující se pastvinami způsobují následnou erozi půdy, která může dostat i katastrofální rozměry. Všechna tato nebezpečí mohou mít pochopitelně i vliv na život v pralese. Proto znovu a znovu udiví například poslední fáze koloběhu živin, zmlazování dřevin na rozpadajících se kmenech stejného druhu. Dokladem jsou četné chůdovité stromy. Semínko vzešlo na ležícím dřevě, vyrostl mohutný strom. Mezitím však se původní nosič úplně rozložil a smrky v tomto případě zůstaly pěkně rozkročeny. Masivní kořeny jsou posledním zobrazením původního padlého kmene. Když prales odolá všem přirozeným překážkám a nástrahám, když překoná i rány civilizace, když konečně i úředně dostane právo na život, pak přichází člověk v jiné podobě, jednotlivec či skupiny osob, malých neukázněných tvorů. Z mnoha důvodů se tato špička přírodní evoluce neumí v chrámech přírody chovat. Člověk ohrožuje svoje prostředí a netuší, že tím vlastně ohrožuje i sám sebe. Odcizil se přírodě, ztratil v džungli současnosti. Možná, že v ohni táboráku ve volné přírodě hledá věčné pravdy. Pohled na tábořiště pod Boubínem po sezóně napovídá, že je asi nenašel, protože zůstal sám. Lesník Josef Johann byl asi moudrý člověk. Založil dílo, o jehož významu netušil zdaleka tolik, kolik víme dnes my. Historie pralesa byla dramatická. Nevyhýbaly se mu pohromy a katastrofy. V říjnu 1870 i zde řádila ona pověstná vichřice. Právě tehdy přečkalo o něch 47 hektarů. Řadu roků byla rezervace součástí jelení obory. To nebylo zrovna šťastné rozhodnutí. V roce 1958 byla státní přírodní rezervace Boubínský prales rozšířena o 620 hektarů. I proto je nová rezervace značně rozmanitá. Vedle onoho původního pralesa sdružuje i další izolované zbytky původních lesů, četné porosty přirozeného složení, které jsou první generací po pralesu. Jsou zde ovšem i smrkové porosty jen z části přirozené a další mladší porosty různého původu. Prales tvoří v Čechách a na Moravě téměř jediné společenstvo, kam je dáno vstoupit snad každému člověku. Souhrn všech forem života v něm je překvapivý. Žádný umělý ekosystém jej doposud nebyl schopen nahradit. I přes velké snahy odborníků ani dlouhodobý vědecký výzkum zatím neodhalil všechny zákonitosti, všechny záhady. Poznání koloběhu života a smrti v pralese může být proto velkou pomocí při poznávání sama sebe.
jsou místa, která skutečně bereme jako samozřejmost. Tak, jako by tu byla od nepaměti. Při pohledu z jedoucího autobusu na školním výletě či v luxusním autě přepichové dovolené vůbec netušíme, kolik úsilí, moudrosti a pokory muselo být vynaloženo, aby tyto poslední oázy uprostřed civilizace zůstaly zachovány. Boubínský prales je jednou z nich.